Dobrý večer. Musím říct, jo, já jsem teďka zjistil, že existují takový dva zásadní podvody. Jo. Jeden podvod jsou romantický filmy a druhý Vánoce. Jo, a většinou to máme naservírovaný prostě v prosinci, v jednom balíčku máte v obě tyhle ty věci dohromady, jo, abyste to prostě užili úplně do sytosti. Jo. Vemte si třeba ty romantický filmy, jo, v čem je to podvod. Jo. Vemte si třeba zásadní romantický film všech dob, nad kterým se rozplývá už několikátá generace žen. Víte, co myslím? Angelika. Jo, tato ta romantická sága, už několik generací žen se na tu Angelikou rozplývá, jaká je to romantiárna, jo. Ale teď se zamyslete, po čem tato ta romantická sága je. Jo. Ta hlavní hrdinka, ta Angelika, se z lásky ke svýmu kulhavýmu muži vyspí s půlkou Francie. Jako kdyby to udělala vaše sousedka, tak je to děvka. Ale když to udělala Angelika, tak je to naše Markýza Andělu. Ale a s těma Vánocemi je to úplně stejný podvod, jo. Takový ty romantický Vánoce, jak z nějaký reklamy, kdo to zažil? Kdo zažil takový ty romantický Vánoce někde na horách, zasněžená krajinka, taková ta dřevěná boudička, jo. Tatínek osobně vyšel takhle v ušance, osobně uříznout stromeček, jo. Takhle tam vysekával kapříčka z ledu, jo. Potom všichni seděli v té chaloupce, rampouchy za oknem, všichni koukali do krbu, jo. Celá rodinka společně zpívala koledy, nesem vám noviny, hav, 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 přidal se jí pejsek, jo. Kdo to zažil, tuhle tu romantiku? Nikdo. Jediný, co zbylo z té romantiky Vánoc, je přežraný tatínek. Tady takhle napůl sedí, napůl leží na gauči. Vůbec se nemůže ani pohnout po těch pěti dnech. Jo. Na sobě sváteční tepláky. Jo. Takhle z posledních sil do sebe rve takový obří vosí hnízdo. A jediná věta, kterou je schopný ze sebe dostat, je: podej mi ten ovladač. Aby přepnul televizi z jednoho programu, kde dávají Tři hříšky pro popelku, na druhý program, kde dávají Tři hříšky pro popelku. Jo. No, to je standardní program na všech televizních kanálech. Jo. Mimochodem, tato ta pohádka, to je další vánoční podvod. Jo. Zase si vemte, o čem to je tato ta pohádka. Jo. Ale já uznávám, že na světě existují blbí lidi. Uznávám, že existují debilní lidi. Ale když se kouknete na tu popelku, jak ona takhle čumí. To ta holka je úplně vymaštěná. Nebo mi řekněte, kdo se nechá dobrovolně v 19 letech šikanal od svý tlustý ségry. Se ještě tlustější macechou. Ještě tam nahoře bydlí v nějakém vejminečku. Kde byla co k čemu, tak si prostě sežene brigádu. A najde si někde nějakou garzonku si pronajme, ne? On tam dobrovolně bydlí nahoru, ještě tam takové přebírá tam hrášek, to je zábava. A pozor, ta holka je tak nechutná, že se kamarádí s holubama. To je to nejnechutnější zvíře na světě, holub. To jediný, co to umí, je lítat a srát na všechno. A ono se ještě sama pouští do toho pokojíčku. Holoubci, přileďte, holoubci moji, pojďte sem. A pak jim ještě zaspívá, kde pak ty ptáčku nic doma, že? No kde asi, to je v pokoji, ty vole. No pozor, a na dovršení všeho, ta holka je tak blbá, že si chce vzít za muže trávníčka. Jako kdo to udělá dobrovolně, milovnice holubů. Takže to je jako další vánoční podvod. No, po pohádce přichází největší vánoční podvod. A to je rozdělování dárků. Hele, nevím, kdo vymyslel tuhle větu. Že je jedno, co dostanete za dárek. Hlavně, že vám to udělá radost. A největší radost vám udělá dárek, který sami vyrobíte. Takže to je další vánoční podvod, ty vánoční dárky, jo. Jo. Nebo taky mě zajímalo, proč, jako, když ty dárky dělají takovou radost, jo. Proč jsou v lednu prostě před těma obchodákama ty fronty těch lidí, co tam ty dárky vracejí, jo. Tam jsou ještě větší fronty než v prosinci. Já mám pocit, že prostě lidi tam jdou vrátit prostě všechny píčoviny, co dostali za celý rok narozeninám k svátku, jo. A v lednu to půjdeme prostě všechno najednou vrátit, jo. Takže taková rada. Pokud si chcete udělat opravdu hezký Vánoce, nedávejte si žádný dárky.
nejeste žádný vodní prasata a puste si nějaký pěkný romantický film. Třeba Ramba. No, tam je to všechno. V tom filmu je příroda, láska, smrt. A když se na ten film kouknete, tak jako vždycky se všude dá ani všechno. A když se na to kouknete takovou jako optikou novou, tak tam někde mezi řádky najdete i pravý, český, nefalšovaný Zasněžený Vánoce.